České republice je přibližně 900 tisíc lidí v exekucích, kteří mají přibližně 5 milionů exekucí. Současná právní úprava už je docela dobrá a teď je potřeba vymyslet, co s tím ohromným množstvím exekucí udělat. Okolo 500 000 lidí se z těch exekucí v Česku nedostane, protože má mnohonásobné a musí do osobního bankrotu. A podle mě je důležité, aby ten osobní bankrot byl přístupnější. Teďka jsme udělali dílčí změny, ale pořád třeba trvá to, že on je výrazně méně výhodný, zůstane vám méně peněz, než když jste v exekuci. Řada lidí o té možnosti neví nebo nemá se s kým poradit, jestli se jim to vyplatí, ten osobní bankrot. A my musíme udělat v tom, že to nebude tak extrémně nevýhodné, ten osobní bankrot, a v tom, že se o tom lidé dozví třeba přes firmy nebo přes obce mnohem víc, protože dneska je v exekuci třeba 20%, 25% lidí v některých chudých regionech a omezuje to rozvoj toho regionu, je to prostě smrtící pro některé okresy. Exekuce, která postihne nějakého člověka, tak nepostihuje pouze jeho, ale postihuje celou společnost, nebo ty peníze, které on měl a mohl by v budoucnu mít, tak nezůstávají v oběhu a dost často končí v rukách nějakých kyperských společností a víceméně to poškozuje celou společnost tady v tomto státě.